No nekecám, fakt? A už jste někdy slyšeli, jak jsem tuhle Bleskovi povídal, jak jsem kdysi býval autozápasník? Jo, tomu říkám pořádnej terénák. To vůbec nic není. Já zápasil s mnohem většíma než tenhle. Cože? Jo, já totiž býval kdysi autozápasník. Kdo tady má chuť na malinovou? Dámy a pánové, přivítejme troubením naše nové autozápasníky, kteří budou odklízet z ringu věci, které do něj nepatří. Můj první zápas byl proti zmrzliňákovi. To ti byl rozhazovačný chlapík. Vypadávali z něj všelijaký věcičky. Bylo čupr. Paráda. Tak to bylo čupr. Super. Paráda. Zmrzliňák nemohl uvěřit, že prohrál. Asi jsem zmrazil jeho šance na postup. Můžu dostat jeden dětský smetanový nanuk, prosím? O, jasně, ten mají všichni rádi. Raz, dva, tři, vítěz! Zmrzlinový pohár se sláčkou! Připravte se, protože naši autozápasníci budou bojovat o míč. Cílem každého hráče v ringu je ukořistit míč a dotlačit ho na jasně vyznačené místo. Cesta autozápasníka je dlouhá, tvrdá a taky pořádně hrbolatá. Dálkáče jsem měl ale upřený na cíl a byl jsem odhodlaný do toho dát všechno. Musí dostat na značku. Míč se musí dostat na značku. Sotva zápas skončil, už jsem se těšil na další. Mojí strategií bylo pozorovat ostatní autozápasníky.
Navinul jsem svůj hák a soustředil se na vítězství. Míč se musí dostat na značku. Je tu zlatý hřeb večera. Poslední, kdo zůstane stát na všech čtyřech kolech, bere vše. Paráda. To bylo čupr. Páni. To bylo čupr. To bylo čupr. Pozor, jde po tobě. Dobrý. Tohle pomalý kolo dalo akorát tak příležitost vyniknout zelenáčům. Pak pustili do ringu těžký váhy. To bylo čupr. Naši autozápasníci nepřestanou, dokud v ringu nezůstane jen jediný. Povzbuďte svého favorita troubením a užijte si zápas. V zápasech jeden na jednoho jsem musel použít všechny fígle, co jsem znal. Čupr! Jupí! Vyhráváš! Usměj se! Když se podařilo vyřadit jednoho soupeře, hned místo něj skočil do ringu další. Páni! Páni!
Výborně, kámo. Pohodě. A jeho... Když jsem to monstrum zmerčil, málem mi vytekl olej z převodovky. Nic monstroznějšího jsem v životě neviděl. Vepředu drapák, dvě lžíce a ještě bourací koule. Všechno vytuněny na maximální ničení. Frankenwagen ho musel oživit pořádným bleskem, protože to monstrum bylo jak urvaný z řetězu. Páni, a co jsi dělal? Co pak si to nepamatuješ? Byl jsi tam s náma. Jste připraveni? Blíží se konec šampionátu. Naši autozápasníci musí porazit monstrum přesně mířenými a dokonale načasovanými údery a chvaty. Jo, dámy, co upraví? Chcete si sádnout? Výměna, výměna! Výměna! Teď koukejte! Lieutenant Beduin. Pane bože. No to snad ne. To je Araši. Jsem tvůj největší fanoušek, dáš mi autogram. A to víš, že jo. O, ty dvere už v životě neumeju. Počkej, nechceš autogram Lieutenanta Beduina? Ne, děkuju. Fakt ne? Fakt ne. Bude to hned? No, aniž mistra.